Na olympijských hrách mládeže jsme vyrazili na svah za snowboard krosařema. Pojďte se podívat, co všechno je kolem závodu, jak se starají o prkna, co všechno musí připravit. Jdeme! Tohle je Kuba, vynikající barman a taky docela dobrý servisák. Ahoj! Kolik tady máš prken sebou? Hele, mám tady sebou 6 pro 2 atlety, mám jedno na rozježdění a prohlídku a potom dvě na závod. Pokud je tak agresivní sníh, jako je dneska, tady v Norsku, tak je potřeba každou jízdu to prkno pořádně napráškovat nebo načusovat, aby bylo opět zase znovu rychlý. Tady je tady fakt zima, takže já jsem mazal 3 vrstvy. Jedna vrstva, jedno prkno ti vyjde na půl hoďky 40 minut třeba. I co to dělá, je to mašinou. Tak ten rotační kartáč si myslíme, že vrací zpátky trochu toho vosku do té struktury. Tím pádem to není tak prostě dobrý a není to tak jakoby ukouzaný a vyleštěný jako tou rukou. No. Že prostě postihá ruční práce. Je potřeba. No já tady mám takový testu, jak to prkl kouže a jestli to není nějaký odpor, aby se zkoušíš, to není odpor toho sněhu. Teď tady sledujeme našeho závodníka na trati a komunikaci týmu během závodu. Dupej, chlapče. Na čtvrtě, že ten závod vlastně nikdy nevidíš? Nikdy ho nevidím, nikdy. A jako třetí o hodě nebo o koze? Bočané, diktuj, ty vole, jak to vypadá. A do jízdí do cíle ujela tý holce, má 4 body. Paráda.